Pane Fousku, dobrý večer, díky moc, že jste si na nás udělal čas. Dobrý večer. Začnu vaším diplomatickým úspěchem, protože jste byl teprve nedávno zvolen do výkonného výboru UEFA. Už jste ten úspěch stihl vstřebat? Děkuju, já myslím, že to není jenom úspěch můj, ale úspěch celého českého fotbalu, protože ve vedení UEFA neměl nikoho 20 let, je to pár dní, no, já se pochopitelně vynasnažím, aby nám to prospělo. Teď už k samotnému dnešnímu utkání, co pro vás osobně znamená derby pražských S? Tak derby je samozřejmě zápas s největší rivalitou v českém fotbale, je to tahák, magnet, svědčí o tom ta dnešní atmosféra. A je to pochopitelně vlajková loď českého ligového fotbalu. Jaký zvuk má zápas Sparty se Slaví za našimi hranicemi? Tak je to české El Clasico. Samozřejmě, že když hraje Barcelona, Real Madrid, tak to sleduje celý svět. Ale ten, kdo má zájem o fotbal a sleduje ho, tak zná všechna derby i v těch menších zemích, včetně té naší. Vy máte obrovské mezinárodní zkušenosti. Které derby, které jste navštívil, bylo to nejbouřlivější? Tak navštívil jsem jich celou řadu v Německu, Schalke Dortmund, v Anglii, v největší rivalita Manchester United, Liverpool, ale to největší, já jsem žil 3 roky v Řecku, bylo Olympiakos Panathinaikos. Kde budete dnes sledovat zápas? Odkud? Zápas budu sledovat společně s vedením Sparty a vedením Slavie a já myslím, že to je doklad toho, jak by tyto zápasy měly vypadat i vlastně na té společenské funkcionářské úrovni. Právě nebývá to úplně zvykem. Jak moc vás těší, jak se zlepšuje český fotbal a kultura v něm? Narážím na krocení emocí před zápasem Slavia Plzeň nebo zlepšování podmínek pro fanoušky? Tak já obojí vítám, nejenom vlastně tu diskuzi o podmínkách pro fanoušky, včetně sektoru hostí, ale i vlastně tu kulturu, kdy vlastně, když jsme zmínili to El Clasico, hraje Real Madrid Barcelona a mezi prezidenty klubů sedí předseda španělského svazu, takhle by to mělo vypadat všude.